Zdar, tady Sumet, zase se vidíme u dalšího videa. Dneska si ukážeme tutoriál na keše. Keš je technika, která je spojená s konga a deše, takže je tam polovina první konga a druhá polovina deše. Pokud tady ty věci třeba ještě neumíte, můžete se podívat na tutoriály, které byly předtím. Ale dneska mluvíme o kešovi, takže si to jdem ukázat. První úkol, stejně jako u konga, musíme vyskočit na překážku. Dávám ruce rovně, prsty ukazují dopředu a skáčeme s těma rukama, že se odrážím a dopadám na překážku. Druhá část toho prvku tak je, že dávám ruce zase na překážku, nohy dopředu a odrážím se. Tohle bych si měl vyzkoušet celkem hodněkrát. Jdu nahoru a dolů. U většiny lidí je problém protáhnout ty nohy skrz ty ruce. Je to kvůli toho, že máte buď velký pupek, nebo že máte malou mobilitu. Takže pokud nezvládnete třeba z toho místa takhle dát ruce na překážku, tak to pro vás bude trošku těžší. Ale ten prvek se dá udělat určitě, i když máte buď to velký pupek nebo malou mobilitu. Dá se to udělat způsobem tím, že se odrazím těma rukama. Tak jo, pokud teda nezvládnu protáhnout ty nohy, tak je dobrý se trošku odrazit a dopadnout. Tady ale dávejte bacha, ať se neodrazíte jenom jednou rukou. Z toho potom je taková disbalance, že se vám může stát, prostě, že děláte lazyho spíše než toho keše. Jo? Špatné provedení vypadá tak, že jedna ruka tam zůstává, druhá se zvedne. To nechceme, takže je důležité zvedat obě dvě ruce najednou. Takže přijdu, odrazím se a jdu dolů. A takhle snadný keš je. Dávejte si hlavně bacha, abyste u keše se nezvedali na těch prstech, protože ty prsty hodně trpí a nechceme si je zlomit. Takže dávám celou dlaň, i když je to sice těžší než takhle, ale je to stokrát bezpečnější než takhle. Na konci toho keše bych se měl snažit zase dopadnout na jednu druhá do splitu. Pokud zvládnu keše na nějaké takové překážce, tak můžu vyzkoušet keše na zábradlí. Je to trošičku náročnější a je to spíš pro ty mobilnější, kteří tam zvládnou udržet ty ruce celou dobu, popřípadě se jenom lehce nadzvednou, a určitě vyzkoušejte. Tak jo, keš máme hotový, tak se uvidíme u dalšího tutoriálu.